Merry Christmas! You too. Will you look at this? I've got some presents. What did you expect? Turnips? If that's what I think it is, they're really rare and really valuable. What is it? It's an invisibility cloak. I'm sure it is. Look, Hedwig is back. She has a message from Hermione. Read it, Harry. Merry Christmas, Harry. Merry Christmas, Ron. Ever since Hagrid mentioned Nicholas Flamel, I've been trying to find out who he is. I've been wondering for a while if information about Flamel isn't somewhere in the restricted section of the library. Unfortunately, you need a specially signed note from one of the teachers to look in any of the restricted books, and I know you'll never get one. I think there's a book called A Study of Recent Developments in Wizardry in there that might give us a clue to who he is. You will keep looking while I'm away, won't you? And send me an owl if you find anything. See you soon, Hermione. Takže já vás opět zdravím u hraní hry Harry Potter a Kámen mudrců, samozřejmě PlayStation 2 verze. A momentálně máme v plánu se vypravit potají někam v neviditelném plášti do knihovny. Protože potřebujeme důležitou knížku, takže uvidíme, jestli se nám to podaří. Tohle je zase vlastně taková spíše filmová část. Mně se docela líbí, jak je to udělané prostě tak jakoby na půl, dalo by se říct. Harry. Hermione said we need to find that book, a study of recent developments in wizardry, in the restricted section of the library. I've heard there are books in the restricted section containing powerful dark magic never taught at Hogwarts. Dobře, Ronalde, věřím ti. Nevím, kolik máme fazolek, myslím si, že úplně moc ne. 14, takže to asi ani když bych to tady pořádně prolezl, tak to asi nenajdeme, aby jsme šli na nákup k Fredíkovi a Georgíkovi. Takže vyrazíme rovnou sem a uvidíme, jak to teďka bude probíhat, protože já předpokládám, že naším důležitým úkolem bude to, abychom nebyli při té naší cestě do knihovny jako vidět, že jo. Předpokládám, že budeme mít možnost využít ten neviditelný plášť, to se ještě uvidí. Já to řeknu, přestože vůbec nevím, jestli se nějaké takové zprávy pod videí objevily, protože já tuhle tu sérii chci mít prostě předtočenou. Takže já vám všem děkuji za jakékoliv případné rady k hraní a tak, jenomže já to natáčím prostě dopředu. Takže je mi velmi líto, ale nemůžu je využít a chtěl jsem totiž mít prostě tu sérii připravenou. Takže mi můžete spíš dávat tipy třeba k druhému dílu, pokud se mi ho podaří rozchodit, protože ten, i vlastně ten třetí by údajně měl být prostě trošičku jiný, než tak, jak to známe. Že by prostě to mělo být předělané kompletně všechno oproti tomu, oproti těm PC verzím. Co to bylo? Harry, the book we're looking for is usually only read by older students studying advanced defense against the dark arts. I hope Madame Pince isn't in the library. Maybe you should try out the cloak. You'll be able to go in the restricted section without being seen. I'll meet you in the common room later. Oh, tak to vypadá velmi zajímavě. Takže teď jsem evidentně jsem neviditelný. Což znamená, že... Ej, počkej, co? Já jsem si tady chtěl s vámi jenom povykládat a on mě tady někdo našel, tak to není moc dobré, tohle asi bude... Já jsem nečekal, že prostě ke mně přijde a narazí do mě, tak tohle bude asi docela komplikované. Takhle jdu slyšet, jasně, když nechodím prostě potichu, tak jdu prostě slyšet. Kdo ví, jestli tu jde něco najít. Já se obávám totiž toho, že v téhleté hře můžete strašně moc věcí mysnout. Že se k těm kartičkám třeba už zpětně jako by nedostal. Počkej, to je vstup. A já mám vlézt sem, nebo co jako? Fakt, že jo. Hezky. Tak tohle muselo být extrémně nenápadné. Dobře. Tak. Takhle mě nejde slyšet, takže je to v pohodě. Tak tohle je zajímavé. Tohle, co mi ale zase jako líbí,
I když tedy podobnou misi měla i ta Harry Potter jednička pro PC verze, tam to bylo teda ale v rámci toho, že jste se snažili odnést draka Norberta. Jo, cože? Jak to? Jo, já možná tu hůlku jako jde vidět, že jo, to mě mohla napadnout, ale jak znám hry, tak jsem si myslel, že to tak nebude. Tyjo, tak to jsem zvědavý. Co teďka? Jo, ten se vydává tama, takže já můžu jít tudy. Ne, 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 opatrně. Musím být... Ej, ne, ne, to jsem já nechtěl. What's going on here? Ty vole, to tohle byla halus jako prase. Počkej, já chci pryč. What on earth was that? Ty vole, kolik jich tu sakra je? Tak tohle bude pain. Tohle s mýma stealth schopnostma bude fakt pain, protože já jsem strašně špatný na hraní takovýchto momentů. A navíc se tady ti preferky bugují prostě. Tam je ještě čtvrtý nahoře, no tak tohle bude pekelná pasáž. Možná, že je taky krátká, to nevím. Tak teďka přestala hrát kompletně hudba, nevím proč. Každopádně je to ještě víc napínavé tím pádem. No, už je zpátky hudbička, protože to by nebylo ono bez ní. Tyba, to není ale moc příjemné. Já bych radši měl zalézt někam tady, tak, tak, tak. Doufám, že už nikdo sem nepřijde překvapit jako ze zadu, z druhé strany. To už by bylo fakt jako nepřijde. Na. Já jsem ho nečekal a tam už je vzadu je asi, to vypadá díra ve zdi. Takže tohle je asi možná fakt jenom jediná pasáž, tohle bude peklo. Strašně špatně se tiž odhaduje, jak moc musíte zatáhnout za tu analogovou páčku, aby to fungovalo tak, jak chcete. Možná bych se mohl naučit víc využívat ty rohy. Dobře, tady je nějaké slepé místo, nebo hluché místo, protože mě tady evidentně nikdo nevidí. Nelez sem. Tak ten sem teď jde, ten vlevo jsem ho viděl, že přichází sem. Co si děláš srandu? Vždyť sem nikdy nechodili. What the fuck? Aha, tak tohle je docela problematické. Já jsem totiž čekal, že oni budou mít prostě nějaké naplánované trajektorie, ale oni prostě chodí, jak se jim chce. Tak to je docela nepříjemné zjištění. Zjistil jsem, že vůbec není špatná taktika se takhle přilepit na stěnu. Že vás takhle nevidějí, což je docela logické, že splynete s tou stěnou. Ježiš, tady je ještě Filch, pro jistotu. Aby toho nebylo málo, no OK, dobře, no. Tak, tady byl ještě jeden, já ho viděl, tam on... Jo, tady jde Filch. Šmária, pano, tak to je fakt paráda. To si děláš srandu, já celou dobu věděl, že tam jako je, někde, ale tak když jsem ho neviděl, já jsem se zrovna tam chtěl jít podívat za roh. Tak teď jsem se konečně dostal sem, tyjo. Já jsem totiž si neuvědomil, že tady určitě hraje roli to, jestli je tam světlo nebo stín. Protože tady, když vlezu třeba sem za tento roh, a počkej, on sem jde, on mě najde, to je v prdeli. Oni sem dojdou oba dva, no to je hotovo. OK, on mě nenašel, dobře, tak ještě počkáme, třeba se to bude dát rašnout potom v nějaký moment. Když se nevydá úplně stejnou cestou, OK, myslel jsem si, že už je to hotovo. Nechoď blízko stěny, to je stěny Filčíku, vem to okolo. Tak, tak, tak to má být a zales. By se mi to mohlo snad povést? Yes. Tyjo, tohle mi fakt reálně zabralo tak 10 minut, ale pasáž, fuj. A teď přijde ještě jedna, je mi to jasné. A tady už to vypadá trošku víc jako je klasická část hry, takže tady to asi bude trošku jiné. Našli jsme kartičku. Jak se to vlní ten obraz, to je zajímavé.
Tak koho jsme si to odnesli? Perpetua Fancourtová. Perpetua Fancourtová. Vynalezla lunoskop. Teda myslím, že se to jmenovalo i v Harry Potterovi stejně teda, nejsem si úplně jistý. Tak, dám si fazolku, kávovou, to nejde vzít, jo, jde vzít knížka, co jsme našli? A létající knihy, tak už známe našeho příštího nepřítele, to je jasné, už teď. Tak, šup, fazoli. Spinach flavor? Ne, já jsem chtěl prohledat tu, to ty vole, tak teď jsem měl malý infarkt, rychle pryč od té díry. Rychle pryč ty vole, tak toto ne, já jsem se chtěl podívat, jestli není něco tady v té místnosti, ale fuj, teda v té skříni teda, nebo knihovně. Tak za náma se to zavřelo, což je dobře, protože jsme tím pádem v bezpečí, fuj. Ty vole, aspoň checkpoint. Tak, a kdo pak nás teďka překvapí? Jo, to jsou ty knihy slíbené. Počkej. A nebo že by na ně bylo... Já jsem si to nepřečetl, to jsem asi měl, že jo? Kde mám folio brutai? Tady. Jsem si nepřečetl, jak je to s těma knihama, blbec. Já tady. They can be stunned with flippant, however they are easily combustible. Jakože se asi znova proberou, nebo já nevím, co to je combustible. Ale vypadá to, že můžeme jít rovnou sem, takže asi fakt ty knížky nemusíme ničit. Mám to tady. A teď kudy? Teď mě moc aha, tady se dá lézt, dobře. Chtěl jsem říct, že mě moc neposlouchá kamera, ani nemusí, když se dá tady jednoduše prostě přelézt na další pasáž. Tak, šup. Ne, nepadej, Harry slabé. Tak, není tu něco tady někde skrytého, co by se dalo sebrat? No, pořádně tu i kameru ostáčí sem, tak budu doufat, že ne. Ale tak mi se to stejně nepodaří všechno pozbírat. Já mám jenom vždycky prostě radost, když najdu nějakou tu kartičku nebo tak. Tak bacha na knížky, ať nás netrefí, protože už mám fakt málo životů. Už by to chtělo najít nějakou tu klasickou... Počkej, co je? Mně se... Jo, dobrý. Nechtěl pořád odstoupit od té hrany. No tady je to samé lezení, nebo já nevím. Nebo teď mám skočit, asi spíš to vypadá. Aha. Asi spíš ne. Tam jsem měl totiž začarovat a je, já si to musím dát znova. Ajaj, tak to vám asi na chvíličku střihnu. Sakra. Tady to fakt odstoupí od toho, to je problém. Tak a teď mám trefit tady... Počkej. Ne, já chci. Nebo tak počkat. Jo, to mě odveze dolů nahoru, chápu. Dobře, a tady můžu něco jako udělat? Nebo proč bych se měl chtít ještě odvést dolů? No co je? No, tak. Tam nemůžu přelézt a tady nedoskočím, tak asi mám trefit tohle, ne? Jo, dobrý. Jo, teď už bych tam snad doskočit mohl. Jo, Harry to dal úspěšně. Zkusíme se otočit na tu správnou stranu, jestli nám to kamera dovolí. Aha, tady je zase přelézání přes římsu. Já myslel, že budeme muset zase skákat, tak ne, tak to chápu, proč ta kamera se neotáčí a teď nás asi vyveze zase nahoru. Jo. To si nepamatuju, že by bylo oddělení s omezeným přístupem 400 pater nahoře. Ale dobře, no. Asi to přežijem. Tady ta kamera je ovšem otřesná teda. Čekám, kdy spadnu dolů, protože tohle je fakt blbý. Ne, to se nestalo. No. Já myslím, že mě čekají poslední dva tygří skoky. A budu doufat, že to vyjde. Fuj.
Tak tohle mi zabralo víc času, než bylo zdrávo teda. Ale povedlo se a dostali jsme se teda zřejmě do oddělení s omezeným přístupem. Já se nedivím, že se sem moc nesmí, když se tady může půlka studentů zabít, přitom když se tam pokouší dostat, i když k tomu mají povolení. No. Tak doufám, že tady bude... Já, ono už mi to asi doplnilo i životy a ještě jsem to nesežral, ne? Tolik životů jsem neměl, když jsem se přišel. Nebo že by tady skákala žabka, kterou nevidím. Tak, ale každopádně životu máme navíc, což se hodí. Zkusíme to tady projet incendiem, teda incendiem, lumosem. Incendio se teprve budeme učit, předpokládám, protože u té Hagridově zahradě se dali za, jako, dají označit dvě místa, které by měly jít zapálit. Fuj, už jsem se lekl, že se to zaseká. Oh shit! Tyhle potvory duchařské. Nemám je rád. Minule mi dali zabrat. Hlavně oni se k vám takhle přiblíží, jsou od vás prostě kousíček. A vy to i vyčarujete. A těm potvorám to prostě nechce nic dělat. Tak sakra, teď jsem jim... No tak to si děláš srandu. Teď jsem jim dal takovou prdu. No sláva. Už jim to i něco dělá. A on je možná spíš zabugovaný ten, bych si typu ten jejich health bar. Že to prostě ukazuje až na podruhé, když je zasáhnu, že jim to něco ubírá. Protože jim to zas potom ubere neskutečně moc. No. Aha, spongifyík. A počkej, já nemám nastavené spongify. Tak to tady první prohlédneme, jestli něco není. Protože tohle je takové místo, že by tu i něco být mohlo. Máme tu dvakrát k dispozici spongify. Sem nemůžem. O, ok, tak jdem nahoru. Akorát si musíme teda dát spongify, to je tady. Dáme si to na kolečko. Spongify! A tam jsem, to jsem teda nechtěl, nevadí. Harry ještě jednou a správným směrem. Aha, ale musíme to trefit asi přesně, takže... Tak, a spongify. Tak, Harry, takhle přesně jsem si to představoval, výborně. Tak, máme tu truhly, takže se trošku... A pumpkin pasty. ...doplníme z hlediska životů. A pumpkin pasty. Výborně. Tady už nic nenajdem asi. OK, na druhou stranu můžu skočit sem a teď předpokládám, aha, chtěl jsem říct, že předpokládám, že sem, ale asi jo, ale nějak jinak. Dobře, tak první skočíme tahle na druhou stranu. Já možná musím použít první to flipendo na tady tuhle stěnu, bych si tak typl, co? Aha. Okidoki. Dobře. Takže asi to vememe teda dolů rovnou. A pustí nás to tudy, jo. Nahoru přes ten vrch asi nemusíme, nebo možná musíme. Ne, tady je zase flipendo, tak zkusíme tady zaflipendovat, co se stane. Dobře, otevřeli jsme si cestu asi dál. Aha, jasně, to známe od pana Ollivandera, ale tady nahoru bychom asi měli vylézt, protože tam se ukrývala jedna pěkná knížka. Ale já první teda udělám tohle. Tak a teď už by to snad mohlo vyjít. Aha, vidíte, já jsem si myslel, že tam budu muset skákat a nemusím, ono stačí totiž... Ne, počkej, to je druhá strana. Počkej, tady někdo je?
Proč si nedám plášť teda v tom případě? Jo, tak evidentně nemusím přes ten vrch těch knihoven, stačí to prostě vzít takhle, teď by sem ten Harry měl snad vyskočit sám. Tak šup. Vezmeme si tady knížku, to nás asi někdo se potěšil v něčím zajímavým, co to bude? Jo, aha, to je ta kniha, kterou jsme jako hledali, aha, dobře, ok, rozumím. A my se fakt budeme muset vrátit, jo. Tak to je docela peklíčko, ale teda... V to jsem teda nedoufal, že to budu muset vzít celé zpátky ještě přes všechny ty prefekty. Z toho teda nemám žádnou radost. Upřímně jako. Nechci, nebudu předstírat nadšení teda, jako. No. No dobře, no. A kudy jsem to sakra přišel? Tudy? Ne. Z druhé strany. Yes. No já říkám yes, ale ještě mě čeká to zábavnější, no. A nebo? Teď jsem se dostal zase trošku někam jinam. Tak teď nevím, teď jsem trošku zmatený z toho, co se stalo. Ale dobře, uspěl jsem, lezu někam nějakým otvorem. Ale vypadá to, že zpátky do problému, že jo, když mám zpátky na neviditelný plášť. Jo, jasně, mě to hodilo zpátky tady. Jo, tady už jsme byli, jasně. Tak a tady musíme zase prolézt a teď nás čeká ještě to náročnější, dostat se odsud zpět, jo. To bude asi docela problém. Tady je jeden prefekt, tak to rašnu. Tak, teď jsem ukryt, teď o mě nikdo neví. Počkej, opatrně, opatrně, nechoď hlavně při... Blízko u stěny. Ženská! OK. Nebo chlape, nevím, ale nevšiml si mě, dobře. To kvituji, s tím jsem v pohodě. Vypadni. Ježíš, ale vás tu je ještě Filch do toho. Jako... Vážení přátelé, to nevím, jako jak tady tohle budu dávat. Filch, ne, že si mě všimneš. Ne, oni mě neví. Oni mě neví, to je dobrý. A tam ještě hlídku je paní Norrisová, no tak to je opravdu. What's going on here? Ne! Hey, netrefil mě! Utíkej! Utíkej! Ne! Jak to? On má aimbot. Ale skoro jsem to měl, moc mi nechybělo teda. Skoro jsem to hecnul. Já budu muset vždycky prolézat tou stěnou. Tak, teď tady zrovna prochází Filch. Tak já ho budu následovat. Zjistil jsem prostě, že knihovny jsou nejlepší přítel. Aha! Jo, fakt, knihovny jsou nejlepší přítel. Jakmile se schováte za knihovnu, tak je to v klidu. Musíte prostě být přikrčený u té knihovny a šourat se u nich, jinak to prostě nedám. Takže pokus číslo 3 tady na tuhletu pasáže snad už bude zdařilý.
No a pojď. Dělej, no ježišmarja. Jako, řeknu vám, že já být dítě jako školou povinné desetileté a dělat tuhletu pasáž, tak umřu. Jako tohle je fakt peklo. Tady jako... To je fakt strašný, jako. To je fakt strašný. No, tak a teď by mi to mohlo aspoň projít, ne? Fujky, tak tohle mi dalo práce. Ježišmarja, tohle už bylo v pohodě, jak tady byly jenom dva, že jo? To bylo v klidu. Ale jako tam ta první pas... Já jsem dělal reálně tak 15 minut, jo? Oh, uf. What? What been around at midnight, Ickle Thirsty? Tut, tut, tut. Naughty, naughty. You'll get caughty. What's that you got there, Potter? Please, please. Let me see it. Give it here. It doesn't belong to you. No, asi nějaké komplikace, tak to abychom chytali ještě tohohle hajzlíka. Aha, on tady na mě měl dělat dlouhý nos a utéct. Kam pak nám odletíš? Třetí patro, čtvrté... Do pátého? Dobře. Já si to s tebou vyřídím. Nebo letíš ještě výš? Bylo by dobré, kdyby to bylo v sedmém patře, abych aspoň bych nemusel tak daleko. Potom do společenské místnosti, že jo? Ah, tak ne. Máme smůlu, musíme sem. Tady jsme, myslím, ještě nebyli na tomhletom patře. Tak myslím, že... Tady jsem ještě nebyl. A on zamířil do tady těch dveří, tak to tady jsme můžeme trošku prozkoumat. Podíváme se, co tu je, jestli nás to sem pustí někam. Tady nějaká učebná, classroom 5B. Jak vypadá classroom 5B? Pěkná classroom 5B. Ale vypadá to, že tu nic není. Pár fazolí aspoň za od... Ah, tady jsou tyhle ty. Nebo že bych to musel pořádně? Spongify! Jo, aha, já tam mám Spongify, já už jsem si říkal. Já jsem akorát hloupý. Tak. Defendo! Defendo! No tak, už. Defendo! Dobře, povedlo se. Defendo! I tady se podařilo a tady mám trefit... Tohle a dostaneme kartičku. Ne, dostaneme truhličku a v ní kartičku. Tady je to vlastně vždycky přes truhlu. Na počítači vám vlastně ty karty mohly se objevit, tuším, i samostatně někde, že jako prostě ležely. Oni vlastně si jich truhel vypadávali, že jo? Tady si je Harry vždycky veme do ruky. A kdo to je? Musidora Barkwithová. Musidora Barkwith. 1520-1666. Composer of the unfinished Wizarding Suite. Jestli to dobře chápu, tak sestavila nějaký orchestr s explodující tubou, bych tak předpokládal, a že jim to zakázali, protože vyhodila střechu radnice v Ekerli. Díky tomu, takže vyhodili půlku baráku do povětří, tak jim to zakázali. A zajímavé, že se, jako zajímavé, že za tento počin si zaslouží místo mezi těma osobama na kartičkách. No, každopádně my se musíme ale teďka vypořádat s panem protivákem. No dík, no. On nás zavede tady někam do bordelu a kdo ví kam a potom nám řekne, že to nechce. O, co? Tohle bylo hodně rychlý střih. Mom! Dad! So, you, like hundreds before you, have discovered the delights of the Mirror of Erised. I didn't know it's called that, sir. Can you think what the Mirror of Erised shows us all? It shows me, my family. Let me give you a clue. The happiest man on Earth would look into the mirror and see only himself exactly as he is. So then, it shows us what we want, whatever we want. Yes, and no.
it shows us nothing more or less than the deepest and most desperate desires of our hearts. You, Harry, you have never known your family. You see them standing beside you, but remember this, Harry. This mirror gives us neither knowledge nor truth. Men have wasted away in front of it, even gone mad. That is why tomorrow it will be moved to a new home. And I must ask you not to go looking for it again. It does not do to dwell on dreams, Harry, and forget to live. I think I should take this for now, lest it get you into trouble. Now, why don't you get off to bed? Tak a on nás jako reálně nechá tak samotné se vrátit domů, no přeci jenom je to Brumbal. Teď tam není nikoho vidět, podvodníci. Podvodníci, lháři, zmrzlináři. Tak se vrátíme asi a půjdeme chrápat, no. Uvidíme, co nás čeká zítra. Ono je docela zajímavé, že já bych řekl, že tohle je díl, který natáčím nejdelší dobu. Ale nejméně jsem toho tady stihl, protože jsem byl strašně zaseklý, jako. Ale tím pádem musíme ještě pokračovat. Reálně nevím, jak dlouhé je tohle video doposud, ale já mám nahrávání v tento moment 50 minut, jo. Takže asi takhle mi dali zabrat tam ty stealth v části. Doufám, že už jich bylo víc než dost na tuhle hru. No, Hojrone. There's nothing more we can do. I'm turning in. On ani nic neřekne? To jsem čekal, že řekne aspoň něco zajímavého. No dobře, no. Tak asi můžeme ukončit noc. A po ránu si uložíme hru. To je lepší vždycky dělat po ránu. I can't believe you two. If Filch had caught you. I checked that copy of A Study of Recent Developments in Wizardry you found in the restricted section. No mention of Nicholas Flamel. Shame about not finding him. Have some bacon or something. Why aren't you eating anything? It's charms class next. I've heard we're learning the Incendio charm. I'm sure I've read Flamel's name somewhere. Bit early for mail, isn't it? But I never get mail. Let's open it. It's a broomstick. That's not just a broomstick, Harry. It's a Nimbus 2000. But who? You'll be able to fly anywhere around the grounds, but try not to crash into too many of the towers. Takže si jdeme proletět, nebo jdeme na hodinu, já nevím. Já myslím, že bychom měli jít spíš k panu Kratiknotovi. Teda předpokládám, že jo, vlastně říkal Charms, takže jo. Tak ano, tak létat ještě asi nejdeme, takže jdeme uložit hlavně hru, aby jsme neudělali nějakou chybičku a nemusel bych opakovat všechno, co jsem doposud zvládnul. A v dnešním díle já rozhodně chci zvládnout ještě právě tady Harry, charms class is on the second floor. I'll meet you there. Dobře, I'm going to check another book later. Notable magical names of our time. Might have some mention of Flamel. No to nevím, jestli pochodíš, ale každopádně já jdu směr druhé patro. Zajímavé, že ona řekne, že tam počká na nás a stejně jde s náma, dobře. Ve většině her by se ta postava prostě ztratila a stála by před těma dveřmama. Dveřmami. Tady žádné dveřmami nejsou. Dobře. Tenhle joke už jsem opakoval, nevím, po třetí v téhle hře typu. Please find a seat, students. Good morning, class. Today's lesson will most assuredly involve learning how to cast the appositely named Bluebell Flames. The proper incantation for this charm is Incendio. Once you have managed to collect the Incendio spellbook, the Incendio charm will be yours. You must then return here to the classroom. In here, Harry. Ještě, že máme tolik speciálních prolézacích děr tady v tomto hradě. Díky bohu, kde bychom jinak cvičili ty kouzla. Tak pojď, Harry. Doufám, že tenhle průlez nezabere tolik času, jako zabrali ty předchozí. Fakt, jako ty stealth akce, to jsem myslel, že umřu. Reálně mě to málem zabilo.
tak doufám, že tady už budeme aspoň bojovat nebo něco takového. OK. Tak, tady si můžeme zase přečíst o nějaké potvůrce, která nás tady potká, co pak to bude. Venomous Tentacula. Jo, to je to, co jsme vlastně viděli. OK, takže můžeme tomu usekat hnáty, ale musíme to pak zapálit, aby to umřelo, chápu. Jestli to tak náhodou nebylo i v té reálné jedničce. V té PC verzi. No, reálné, to byl blbý výraz, prostě v té PC verzi. Tak, nahoře je knížečka, takže tam bychom se měli dostat, ale ono to určitě bude nějak komplikované. Challenge shield. Tak tohle byl asi nejjednodušší challenge shield do posud, který jsme tu měli. A ohňový krabouk. Tak toho se zbavíme rovnou. Jestli to půjde. On nechce spadnout dolů. Vidíš, že to jde. Tak, sem si můžeme asi přeskočit, ale první se zbavíme kraba. Aha, tady bylo tlačítko na stěně, dobře. Tak to mi asi ulehčilo lehce práci. Oh, teď jsem málem spadnul dolů. A cestu nahoru máme asi v uvozovkách volnou. Doufám, že se mi nepovede spadnout tam dolů, protože to by asi bylo velmi nepříjemné, ale zkusíme se zbavit první ještě těchto těch potvůrek, pak půjdeme vyskákat nahoru. Protože si myslím, že by nám to mohlo dát nějakou odměnečku. Trev ho, tak a doraž ho. Výborně. Počkej, tam se jako dostanu jak? Nevím, ale sem můžu skočit, ne? To se povedlo. Přes ten oheň se určitě nedostanu. To je jasný. To jsem asi ani nemusel testovat. Teď je otázka, jestli můžu vůbec sem dolů, nebo jestli mě to zabije. Já bych to možná zkusil, třeba tam něco se schovává. Jo, tak neschovává, OK. Nevadí. Ale základní věci máme hotové, takže to nevadí. Nemusíme nic opakovat extrémního, takže si jenom tady vyskáčeme nahoru, hopity hop. Šup. Dobře, dobře Harry, nezabil ses, je to v pohodě. Challenge shield number three. A teďka potřebujeme sem, a tam, aha, my si pro něj asi budeme moct skočit a dát si tenhle parkour ještě jednou znovu, abych si tak typnul. Ale první bychom asi měli vyřešit tuhle tu pasáž. A já předpokládám, že se bude dát jít tudy. OK, tak tady jsou na Defindo. Dobře, tady máme kartičku určitě ukrytou. A co pak je tady za závěsem? Nic. Dobře. Jo, takže to znamená, že za těmi závěsy u toho Definda ani být nic nemusí, tak to je stejně jak je třeba v pětce, jak se hledali ty figurky z šachu. Oh, tady je balíček! Dostali jsme rovnou 5 kartiček, nebo kolik jich tam je, tak to jsem zvědav, co jsme dostali, jestli máme nějaké duplikáty nebo nějakou novotu. Ah, Mlok Scamander, výborně. Tilly Toukyová, to je ta, co zachránila Moodley před drakem na pláži. Ignatia Wildsmith. Tu už máme po druhé. A tohle ne. Toho nevím, kdo ani je. Heathcott Barbary. A to je zase další člen té kapely, ale chci se podívat na... Tuším, že to bylo někde v půlce té knížky. Ale já to radši vždycky projdu. Jako, máme těch karet relativně hodně. Mě by fakt zajímalo, jestli můžu všechny najít, když jsem prostě nějaké určitě už mysnul, jestli se to dá dohledat. Jako, že určitě všechny v Bradavicích asi dohledatelné budou, když jdou opakovat challenge. Tohle. Aha, jo, takže Department of Magic Law Enforcement je, ježiš, jak se to, já se to nemůžu nikdy vzpomenout, jak se to řekne česky. Odbor, já se to teď nevzpomenu prostě. Kouzelných zákonů a tohle je jasně další člen sudíček. Uplatňování kouzelnických zákonů, ne, tak nějak to je. Teď si to fakt přesně nepamatuju, teď to přesně nedám. Tak, otázka je, jestli tady má OK, má důvod sem chodit. Oh, počkej, tak...
Teď nevím, jestli se mě s ní chce bojovat tady s touhle potvorou. Ale tak zkusím to, třeba se to vyplatí. Když mě nechá přežít. A je fuč. Aha, tam asi nedoskočím evidentně, dobře. Ale asi bych měl čeknout všechny tady ty možné průchody. Protože tady se určitě někde něco schovává. Minimálně tady tenhle gargoyle nám určitě pomůže v cestě dál, ale já bych čekl i ty další postupy. Aha, aha, aha. Protože tady určitě to nebude poslední zajímavé místo. Šup sem. Brno Challenge Shield. Už víme, že nemá smysl se s těma potvorama hrát, protože z nich stejně nic nevypadne. Asi, nebo kdybych, možná, že když zabiju všechny, co tady jsou, takže mi to něco dá, tak asi... Asi bych si měl dát tu práci to zkusit, když už teda. A tady žádná není? Ne. A cauldron cake. Dobře. Pár životů navíc. Ale teď si nejsem jistý, jestli se mě chce jít zabíjet toho ducha, ale budu tentokrát poctivý. Uvidíme, jestli se to... Ježišmarja, tak skočím, ne, Harry, pro boha. Navíc mě štvou ty zvuky, které vydává, takže se do něj pustím. Na tlaku to úplně na maximum a jdu si pro tebe. Kde se objevíš, potvoro? Aha, ono se to natlakovalo tak důkladně, že... Ale nic z nich nebylo, škoda. Že práce poněkud zbytečná, nevadí. Tak, tohle nás vyveze nahoru. Ale už bychom se měli podle mě snad každou... Jau! To jsem neviděl, sakra. Snad každou vteřinkou přiblížit k té tížené knížečce. A pak už si budeme moct ty kouzlovy incendio snad i vyzkoušet. Dobré, tady ten labirint jsme prošli. Možná jsem měl počekovat ty stěny, ale... No. Jo, dobré, jsem se dá skočit, já už jsem si říkal. Tak to jsem zasáhl, ani jsem nemohl mířit, nevadí. A teď tam přetáhneme tu kostku a mělo by být asi zřejmě splněno a otevře se nám ten prostor u té knihy, bych si tipl. Tak, to tam jenom zatlačíme. Jo, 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 je tomu tak. A nebo? Jo. Určitě, když na to začaru, tak se nám to odemkne. Duchařící přiletěli. To jsem rád. Jsem vždycky nadšený, když se musím vypořádat tady s touhletou chamratí. Tady by se měl... Já to musím vzít oficiální cestou, aha. Jinak by mě to asi evidentně dost bolelo. No tak, to trvá to hoření. To hoří strašně dlouho. To je jak červená na některých semaforech tohleto. Tak a můžeme se pustit do ducháčů. Ježíš, Harry. Tohle bude ale docela problematické na takových malých prostorech to valit, to bude docela jako těžký. A no, možná ani ne. O. Nevypadá to tak obtížně, oni tady ti duchové totiž nejsou tak agresivní na té plošince. Normálně to po vás jde hned. A tady ti si mě skoro nevšímají. Že jo, duchu?
Zlo duchu duchu. Teď už jsme se taky zbavili a dostaneme ještě štíteček, což je další pozitivní zpráva. Ani nevím, kolikátý je. Šestý. Já jsem tam ten jeden asi mysnul, že jo, tam jsem zapomněl pro něj skočit dolů. Ale myslím, že ani jednu z těch předchozích challenge jsme stejně neměli lépe na, jak na Bčko. Jo, počkej, to my musíme ještě směr každé tady tohle udělat. Aha, tak to jestli bude takhle komplikované po každé, tak ty jo. Doufám, že ty další pasáže budou trošku mírumilovnější teda. Už teda. Tak to stálo za ty tři pokusy teda. No tady je to... ...velmi zajímavé. Ty vole, jak to tam mám jako asi že udělat? Mám si to natlakovat nebo co? Jo, jo, mám si to natlakovat. Dobře, chápu. A pumpkin pasty. Tak, další životy, ty se budou hodit, když jsem se teďka přizabil. Dobře. Tady budou zase impíci pro změnu, aby tady bylo něco jiného než duchové. Aby se to aspoň trošku střídalo. Tak, šup. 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 A teď bychom to snad měli zvládnout. Au, potvoro. Tak, jednoho si vememe a dáme ho do truhly. Druhého si vememe a hodíme ho do díry. Aha, tak ne. No co je tam ta díra? Tady musí tím pádem ještě jedna klec. No tak, tak. Doufám, že když ho držím, že aspoň je to tak, že nemůže uniknout, jako. Kde je ta další? Že tady není klec, sakra. Ne, tak může uniknout, to je nepříjemný. Tak to, tak vylezem nahoru a uvidíme. No, toto je sice paráda, že je to jako truhla, ale teď já jsem ho chtěl hodit do té díry a mně to moc jako nešlo, on ho hodil sám. Harry jako někam ho hodil, ne do díry, tak doufám, že to bude řešitelné. Tak, co pak tu máme za kartičku? Koho jsme to vytáhli? Beaumont Marjoribanks. No, děkuji za přečtení. A nebyl tu už někdo, kdo našel Gilly Weed? Není to už druhý člověk, co našel Gilly Weed náhodou? Jo, já už vím, ono to určitě půjde, jo, jasně. Jasně, já jsem moc přemýšlel furt co s tím druhým impem. A zapomněl jsem na to lano tady. Tak. A tohle už bude fungovat. Tak možná je dobře, že jsem si vybral tam tu první cestu, co jsem už jako prošel, protože si myslím, že tady ty už nebyly tak zdlouhavé, že tam to bylo jako asi takové nejnáročnější. Počkáme, až to prohoří tady a pak to až přetáhnu, tak pojď. Doufám, že to zvládnu. Jo. Tak, pusto, Harry. Tak, a teď to zatlač tam. To by mělo být přesně, výborně jsem to načasoval, to... spuštění kamene, a myslím, že to i vyšlo. Jo. A už jenom ta jedna cesta teda tím pádem. Tak doufám, že nebude tak náročná, že si s ní poradím bez problému. Maria, ohňový krabíci na, pro změnu tady místo duchu jsem dali aspoň něco jiného, aby to nebylo taková nuda, jo? Vypadni. A ty taky. Tak. To proběhlo úspěšně.
dveře se nám doufám otevřou. No, kraby jsou docela jako v pohodě, že jo? S tím asi fakt poradíte jednoduše, to je výhoda. S něma to jako není problém, do nich stačí trefit dvakrát flipendo a nemusíte nikam nosit a tak, takže vám to dost jako ušetří práci, no. Tak, tady to musíme vlastně udělat takhle. Výborně, a měli bychom být už v podstatě zpět. A už nám teda chybí jenom jedna cestička. No a myslím, že kdyby Harry moc chtěl, tak už tam dávno může prolézt teda, ale jako nebudem ho osočovat, že nás pouze nutí dělat zbytečnosti. A vyrazíme teda směrem k poslední pasáži, tak tohle můžeme odhalohomorovat, tak to bych udělal až po cestě zpět, protože určitě musím mít první, nebo ne první, ale určitě musím mít sem. A cauldron cake. Tak, nějaké to zdraví se nám teďka určitě bude hodit, vezmeme si teda toho. Tady Spongify. A povedlo se. Tady to je asi hodně o načasování, tahle ta pasáž to vypadá. Spongify. Které bychom měli mít teď dobré. A teď jakože cože? Jo, teď to můžeme prolézt, dobře. Tak, rychlostí blesku. A počkáme, teď to nebudu riskovat. A jsem asi mohl jít, asi bych to stihl. Ale nechce se mi umírat lézt to znova, takže budu opatrný. Výborně. Tak počkej, teď budeme skákat kam? Kam budu skákat? Jako nahoru jenom, dobrý. Nemusím skákat do strany, proto jsem se díval. No tak. Spongify. Povedlo se a tady už je šutr. Výborně. Tak ten můžeme asi jenom svalit dolů. A dotáhnu to pak na místo určené, ale určitě tady budou nějaké bonusové srandy. Jo, tam si můžeme nechat něco přinést od Hedvičky. Aha, dobře. Tak na Hedvičku asi kašlu. No dobré, spawnulo nás to nahoře, tak možná nekašlu. Počkej. Tam se skočit určitě dá, ale já myslím, že nemám pamlsek pro Hedvíku. Ale zkusím to. On se tam prostě nechce chytit, tak na to kašlu, jdeme dolů. Tu jsem skočil asi nejlíp, jak jsem mohl teda. Tak, já jsem zvědavý, jestli mi to vyšlo i přesně, jestli jsem měl zase tak dobrý odhad, a vypadá to, že jo. A že bychom snad mohli být na konci. A teď jsem zvědavý, co si na nás tady připraví, co tady přijde za další potvoru, protože duchové už byly. Impové taky, tak co bude teď? Teda ne, vlastně impové nebyly, že jo, tak mohli by být impové, no. Každopádně knihu máme už jako volnou, tu si můžeme jít vyzvednout tam, takže to bychom asi měli. Tak, zavřou se dveře, jasně. To jsem vůbec nečekal. A odsud, kdo pak to bude? Ohňový krabíci, no jo, a naházeli do díry. Tak to se těším. Tak tady je to, tak jako jsme v takovém ohnivém levelu, takže celkem chápu, proč zrovna krabíci, ale tady ta kamera mi dává docela zabrat. Ale Harry to výborně zvládá. Takže šup. A pakuj do díry. Tak. Mohl bych ještě vylézt tam nahoru pro ten zbývající, nebo pro ty věci, co jsem tam vynechal, ale stejně vím, že nemám komplet všechno tady v této pasáži hry, tak proč se tím zdržovat? Budu, pokud to budu chtít, ne, sakra. Pokud to budu chtít dohrát na 100%, tak stejně budu muset vlézt ještě skoro do každé lokace jednou. Takže asi to nevadí, když tady něco mysneme, ale tohle je tak přímo u ruky, že to by mi ne, to mi jako nedá nevzít. Uvidíme, jestli tady bude jenom kartička, nebo i štít, nebo co nám tady dají. Nebo jestli nějaká zase ještě nějaká jiná bonusová věc, ale vypadá to jenom na klasickou zlatou truhlu. A tady kartičku, další novou. Koho nám to dají? A wizard card. Xavier Rastrick. 1750 to 1836.
flamboyant wizard entertainer who vanished unexpectedly. No, byl to nějaký jako bavič, který prostě zmizel při nějakém svém vystoupení a už se nikdy neobjevil. Zajímavý příběh. No, ale já doufám, že nám už se podaří dokončit příběh tady této lekce pana Kratiknota. Zřejmě poslední vlastně úplně, že jo? Tady už žádnou další kouzlo asi se učit nebudeme, protože ta řada už je plná. Ale myslím si, že si teď to incendio ještě musíme na něčem otestovat. Že ho ještě musíme pořádně se doučit. Že jo, Harry? Tak, incendio máme. Asi se ho dáme tady na kolečko. A jdeme pokračovat. The incendio spellbook. Aha, a mám teď zapálit tady všechny tyhle ty nějaké louče, je tu něco, je toho tady víc, nebo? Jo, tady je druhá vedle toho hnedka, aha. Incendio! A dole nás to pustí někam, úplně jinam to vypadá. Jo, tam, kde jsem se pokoušel skočit už předtím a... Aha, dobré, tak pro ten štít se nemusí skákat. Já jsem si říkal, že to je vlastně na to animace, když ten štít se berete. Ježiš, tak tohle bylo ale... Jako, tohle bylo skoro... Skok vysoký, takže já si jdu pro ten štít ještě teda. Ten tady nenechám, když je takhle hezký u ruky. Máme jich 8, což je o 2 méně než je maximum. Tuším dobře, že všude by mělo... být jako 10 max. Tak a teďka životy potřebujeme, tak vezmeme truhly. Předpokládám, že tady nás bude čekat ještě někde, zapomněl jsem jméno té potvory, ale to, co jsme vlastně na začátku našli v knížce Folio Brutai. A navíc nám to zmiňovala paní profesorka Prýtová, že to zatím nemůžeme porazit právě proto, že neumíme ještě něco, že nejsme na to dostatečně dobří. A předpokládám, že právě tu potvoru tady potkám, takže už se nemohu dočkat. A na to se budou určitě hodit tady ty životy. Ale je tady dost překvapivě málo těch čokoládových žabek. A já jelikož budu předpokládat, že to tak bude, tak si dám ještě tady rovnou Idyfindo, které určitě budu na to potřebovat taky. Tak, 9. challenge shield. A ještě nějaká kartička, což je dobrá zpráva. Fakt by mě zajímalo, kolik jich misnu nakonec v té hře, protože když jsem hrál Harryho Pottera 2 na počítači, tak tam mi chyběly tuším 4. Že jsem prostě za celou hru, jako už se nedali vytradovat, tak? Aha. Elfrieda Clagg. Elfrieda Claggová, jak to říct, šamanka, nebo ne, to je blbý název, ale prostě nějakého čarodějnického koncilu čarodějek, nebo něco takového, hlava, nebo já nevím, jak to říct. Mám docela problém kolikrát s překlady tady těchto slov. Můžu zapálit, teď jsem chtěl se zjistit, jestli můžu zapálit tady ty louče. Asi bych mohl, když hoří incendiem, ale předpokládám, že tady nás čeká ta mrška veliká, no jo. Rostliny, to je jisté, je víc než jistá věc, že jo. No jo. Podívejte na ní, potvoru. Ale já jí dám. Asi mám začít. Počkej, šek. Tak, už ji zaměřuju. Jo, musím dát Defendo na obojí ty dvě tyhle potvory. Tak, zaměř to, Harry. Dobře. A teď ještě na hlavu úplně. Povedlo se. Aha, asi použil špatné kouzlo, tak proto to dopadlo tak, jak to dopadlo. Ty vole, ale tohle je nebezpečná část. Když jsem moc daleko, tak on to nezaměří, ty. Tohle je otravné, počkej, já potřebuju tu žabičku. Teď mám životy, tady na druhé straně ještě jedna, tak si umu rovnou. Já mám strašný problém s tím zaměřováním, to fakt jako nefunguje tak, jak bych doufal, že to fungovat bude.
Ale teď už to vypadá nadějně. Doufám, že jsem jí to teď nandal. Vypadá to, že jo. Jenomže se mi zdá, že ono na to předtím zabralo i to moje flipendo, ne? Au. Ale teď mám aspoň plné životy, teďka se nemusím bát. Au. No ty, ale to jsem o ně dost rychle přišel. Vrací se mrcha k životu. Ty jo, ale tohle je fakt nepříjemný. On totiž, jo, už jsem to pochopil, on prostě pokud použije nějakou tu svoji schopnost, tak v ten moment, kdy ta schopnost je jako aktivní, tak mu nic neudělám. Teď když vidíte, že teď to nemusím řešit, když prostě on spamuje tou jakoby lamou něco. A teď jsem udělal úplnou blbost. Asi. A nebo ne. Tak, nechám po sobě radši flusa, to mi přijde, že se pak trefujou ty potvory líp. No, tak, dobře. A já myslím, že ještě jednou, když to zvládnu, že by to už snad mohlo pak stačit, ale myslím si, že i tak to bude velmi těsně. Jo, to je napínavý souboj. Tak, a už jenom tu hlavu. Ne, jak mě mohla trefit? A teď už snad... No. No, jo, je to tam. Potvora jedna rostlina, já ji dám. Já nejsem žádný vegan, proto tě nemám rád. Jak se to scvrklo, že? Huh. Tak ale mrcha mi teda dala zabrat, tak snad už to jenom tady podpálíme. A předpokládám, že nám to tady otevře mezi tímto díru. Jo jo. Ten průles. Myslím, že jsme to zvládli. Škoda, myslím, že mi chybí jenom jeden ten challenge shield, že jsem jinak našel fakt všechno. Ale tady už asi nic nenajdem. Tak je to škoda, mohli jsme mít úplně Ačko, ale... Jeden štít jsme asi nenašli, ale doufám, že i tak bude pan profesor relativně spokojen. Well done. That effort deserves an A. Aha, tak jsem nakonec dopadl dobře. Dostali jsme Ačko, výborně. Máme další hodinu za sebou. Myslím, že i možná poslední v této hře. Myslím si, že už umíme kouzla asi všechny tím pádem, tak uvidíme, jestli to tak je, nebo jestli se mýlím. To se samozřejmě ještě v průběhu hry dozvíme. Ale tipnul bych si, že už je to možná jakoby poslední kouzlo, které jsme se měli naučit. A já si taky myslím, že pro tento díl už by toho bylo dost. Myslím, že i tak bude dostatečně dlouhý. Doufám, že jste si ho se mnou užili. Pokud ano, tak tady samozřejmě můžete dát like, případně odběr a doufám, že se společně uvidíme u dalšího dílu Let's Play této úžasné PlayStation 2 hry.